Ty zdarec párec lidičky, dneska tu se v Jihlávce a mám tu jednoho hosta. Ahoj, kameraman, jo, prostě natáčel ten fotbal, jestli si vzpomínáte, to už je 100 let dozadu, ale jo, byl v té testu. No a dneska jsme se rozhodli, jo, protože když se podíváte, tak je tu sníh. Sníh znamená, že je bílo a když je bílo, tak je zima a když je zima, tak není teplo. A tady, jo, tady je hezká skluzavka. A tady je hromada sněhu. A nás napadlo jet po břiše a skočit do toho. Já si myslím, že můžeme začít. Takže bumbokliat. Bumbokliat! Jak lidi můžeme vidět, tak jsem zapomněl říct, že začne Martin. Martina, jaké máš k tomu pocity? Říkal, že se na to velice těší a že má jít na to, tak já si trochu odstoupím. Nebo počkej, nebo to mám vzít z této prsty. Jo, kámo. No lidi, já bych se moc neměl smát, protože takhle skončím taky. A schválně se podíváme, Martine, ukaž se. Vypadá, jako kdyby si dal samozřejmě jenom zmrzlinku takovou práškovitou. Týpek brečí. Nebreč. Nebreč, mi to roztáhne na ksichtě. On tak to džíždí. Takže asi můžu jít na řadu já. Takže, teďka nahoru já. A víte o to, že když je prosinec, tak musím jít potom zajímavost, viď? No, já to nebudu obkecat a nashledanou. A já se srandu, samozřejmě nejsem srát. Určitě. Tak to po česky vysjedu. Si udělám pár kliků, jo. Takže slova před smrtí. Jeď. Můj YouTube kanál byl moc dobrý. Já jsem čurák. Silnosti scény vám raději promítneme následující dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře, což jí nikterak nebrání zůstat veskrze lidskou. Počkej. Takže, jo, teďka jsem sjel, jo, ono se vyplo natáčení, takže nemáte úplně, jak jsem byl, ale já jsem má tak prdele, takže čau. Well, I've got mine too.